Ahoj, děti! Podíváme se na stránku, která je nadepsaná prázdnou hvězdičkou do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Napiš Matýsku, co mám psát. A Matýsek mi to tady vysvětluje na velkém pergamenu. Matýsek nám říká, že máme psát čáru, ale. Ta čára musí začínat tady na té značce, přikázaný směr jízdy na té modré značce. A máme ji psát až sem, tady je značka zákaz vjezdu, k té červené značce. Takže fajn, zkusíme se podívat, jestli jsme to dobře pochopili. Matýsku je to tak, matýsek říká napiš, čáry máry fuk. Vyčaroval tušku. Začne na modré značce, pochopili jsme to dobře. Jede přesně po té čáře až k té červené značce. Výborně, takže fajn. Pochopili jsme to dobře, a teďka bychom to také dobře napsali. Vezmeme si tušku, tušku chytneme do třech prstů, aby se nám s ní dobře psalo, a na modré značce se šipkou začneme. A jedeme a skončíme na červené. Zkusíme to několikrát. Napravo. Ne, ne, tady nesmím začít. Tady musím začít. Takže tady dělám čáru zprava doleva. Zkusím ty dva do, spodní cviky. Nahoru, tam se zastavím. Dolu. Ještě jednou si to zkusím. Nahoru, dolu. Vpravo dolů, zastavím se a šikmo zpátky. Ještě si to zkusím dolů, Šikmu zpátky. No vy si vyzkoušejte i ty ostatní cviky, takže jsme si ukázali, co všechno máme dělat na této stránce v tomto cvičení.